Tak čau to lidi, tady je Michal, Zekir a Kopřiva. Ahoj. A Čau vítáme tě. vás u dalšího. No. O, my jsme jenom my tři, jo. A Tuk, vítáme pet. vás, ne, čtyři jsme tady. Počkej. A vítáme vás u dalšího dílu jak miniher tam, a tady ta minihra se jmenuje Bed Wars, jak jste jistě poznali a se tady ta, jsme se dneska my tři dohodli, takže jestli to zahrajeme, že uvidíme, jak to bude probíhat, co? Jo. Tak, čili já se pouštím stopky, dneska máme sobotu 26. září, 3 hodiny odpoledne a jdu si už něco koupit. Já si kupuju meč, já už mám jeden iron. Jo, někoho ty děje debil, já ho budem podkopávat, já to nechcem s ním být, choď proč pětale. Takže já si koupím armor. O, další a já to. Já potřebuji irony, kde jsou irony? Tady, jakoby směrem na střed. Jo, my 4 bloky jsou vypotřebovaný. Na, Goro, tady, vidíš mě? Za tebou. No, já ti hodím 2. Jo, díky. Kolik stojí chest plate tady vlastně na tomhle serveru stojí 6, vy? No právě. Kde? Nebo já se podívám? Tam. Jo, 6 stojí ta základní. Počkejte, aspoň nějaký zbraně. Ale jeden iron a budu mít meč, výborně. Ale na to potřebuju 3. Škoda, jeden mi chybí, ale to je. Taky chceš jeden iron třeba? Jo. No, tady ho máš. Bacha, za tebou. Ne, dobrý. Tam. Takhle. Na ten most. Krumpáč. Mrdatyč. Ou, my už jsme skoro na středu. Ou. Chceš jít na pomoc? Taky ty jsi nevzal ten iron? Já nemám bloky. Bacha, za tebou. Kopřivo. Já jsem zalekl. Že se ke mně staví totiž. Já tady budu hlídat. Já zkusím koupit nějaký bloky, aby už se postav zastavil, ale přece jenom. Radši. Ukáž. Já si potřebuju, hele. Já si tady to. Mám 16 bloků, to bude stačit se. A udělám tady takový zátarac ještě. Nechcete někdo jeden iron? Já mám taky jeden, takže jestli chcete, tak můžu dát. Já mám jenom ten, no. Tak skup ty chesty. A zkus to opevnit chestama. Počkej, chesty ty jsou tady. A já ti hodím ještě jeden iron. Já už jsem jednu chestu koupil, takže já klidně můžu koupit na double chesty, znáš? Dobrý, mám dvě chesty, kam to mám dát? Asi pod za mnou, tady. Jdu. Jo, tady nejde rozbíjet sklo, takže pecka. Tak asi nejlepší by bylo, kdyby ses prokopal úplně až k posteli a dal to k posteli. No dobře, že já jsem tady teďka ty bloky položil. Rozbiješ to prosím tě, ať vypadnou. Jo, vypadnou mi, vypadaj. Taky to tam držíš. Ou. Tam ne, sám, nemáš ani brnění. To pojď. Pero, já jsem to prokopal. Já už jdu. Pak když tam se zastavíš, jo? Mm-hmm. Počkej, kam to mám dát, já to položím takhle. Tady takhle. Pozdě. A nebo tam. Tam můžeme dát další. Pojď na střed. Počkej, já to tady zatím jenom také dám 2 bloky a koupím další bloky. Iron. To už nic, oba nemají oky. Potřebuju se napapat. Takhle, pořádně prostě. Já jsem viděl Zekira jenom jak jsem přiběh a zastavil se na těch ironech. Jo, dokupy bloky, abych to mohl opevnit i ve vnitř. Proč tady, já potřebuji jídlo. What? Sandstone? Tady u nás někoho zabil. Jeden bronz, 2 bronzy. Pojďte, 3 masíčka. A jdu se ještě pro nějaký. Počkat, tady mám ještě jeden iron. Kdo tam je u tý postav? Já opevňuju. Vídejte, ať sem nepřijdou, tyjo. Jo, budu se snažit, hej, když tak, kdybyste měli navíc iron, tak kupte chesty. Já zatím mám bronzy, já si jdu kupovat jídlo. Dobrý, Zekire, mám 11 masa, to zatím bude stačit. Zekire, ty si kup, aspoň já mám 9 pork chopů. Ty proč se tady furt, jo, tady jsou irony, jasný, oni se tady spawnujou, dobrý. Ty vole, musí víc. Mám je tady, jsem... Počkej, mám 2 irony, já si jdu koupit celý brnku, jak mám. Káš? Za 2 irony nekoupíš, za 6. Tak co jsem to chtěl koupit za 2, počkej, to bude možná nějaký meč. Česty. Ne, česty. To jsou 3 irony. Česty. Tak já koupím tu čistu, no. Takže, další double chestu máme. Jo, ale jak tady střílí, tady se nedá pořádně chodit. Kam to mám dát? Hodíš mi to? Já to tam položím. Já jsem si tam udělal takovou dírku. Já tam. Tam bych to hodil. Kdo to tady staví? Zekir. Macha za tebou! Pojď zpátky. Tak. Ty vole. To jsi udělal dobře teda. Je, yeah, sorry. Tak. Au. Tak je to tě postřelil, no tak. Koho to teďko nehytlo? Mě.
A taky na nás tady odstřelujou z toho ostrova. Já jsem se že jako jsou u nás a zabíjej. Škoda, že nemůžu sbírat ty šípy, co se netrefili. Protože mají infinity, no. Kdyby měli luk jenom z power jedničko, třeba ty bys to mohl sbírat. Tak já jdu nakoupit, teďka mám... Já jsem ještě jeden bronz. Nakoupím statýdla. Já potřebuju na bločky. Kde budu tak stát a vkovat budu. Ne, Zekir mi krade bronz, irony. Jak to, že máš už čest, Plate? Hojbovám. Hodíš mi irony. Tak, kdo chcete, je. Mám 44 masa u sebe opečenýho, tak si již tak pojďte do čisty. Dávám no, tak já... Jak dávám si půlku. Já mám u sebe 9, takže já vydržím s těma 9 zatím. Fekir, pamatáš čtyři? Dobrý, teďka se nikdo nestřílí. Jak to vůbec vypadá? Aha, tam je jeden. Tohle není dobré. To jako každý Bad Wars, to není nikdy dobrý. Počkej, to... Hele. Tak to, že oni mají v té tabulce napravo 4 a my jenom 3. On se odpojil ten trouba. To je ale vůl. A pak máme vyhrát, že jo? Zeky, nelez tam, tebe schodí. Hej, Goro, víš, co jsem zvědavej. Bacha, Zeky, za tebou. Hej, no? Goro, můžeš se podívat nahoru, jak je ta postava na tu budku nahoru. Počkej, já nemám bloky. Počkej, já si koupím nějaký bloky. Já jsem tam viděl Nick. Fakt? No, probliku tam Nick, takže... Já jsem zvědavý, jestli se z toho zase nevyklube jenom stavitelská ta... základna. Jak minule, pamatuješ? Jo, pamatuju. Tak jak se tady přes to mám dostat, tak debilní tady ty poty, kamenný. Je! Tu ještě je si tady zahraju parkour, ne? Nikoho tady nevidím, nikde jsem nahoře, nikoho nevidím. Tak to byl asi admin nebo někdo tady jako se kouká. To tak je možný. No. Prostě tady takhle jako kdyby někdo šitoval a nejednou to se omylem překlikl a... Jsi někdo chest plate? Já, já nemám chest plate. Jo, jako mě by si tady to taky hodil, ale máš iron? Tak na, Goro, já ti ho dám. Jo, díky. Tak to si mohl nechat, to zase nemusíš mi to dávat. Tak na. Podob. No tak jo, no. Já se tam jdu vystávat vlastní iron. Hej, proč já jsem odkrytý, ty? Zadělejte tu díru. Jo, já to opevňuju, to bude hned. A já myslím tady tu díru v tom chodě. A ti na ně střílej, že já jsem vůbec velmi tajem. Jo, tamhle to. U tý postele. Helejka se střílej navzájem tam. Tu mi šípu. Oh, už to lítá sem. Hele, iron. Kolik tam nechám... potřebuji na chest plate tu 6? Hej, pracovníka, tu máš 2 chesta. O, děkujám ti. To hodím pak do vchodu. Komu tam mluví se? Ty riskuješ. Kluci, komu tam mluví ta ségra? Mně ne, moje ségra je venku teďka, že nemám šanci. Já ségru nemám, takže... Jo, když tak ta česta s jídlem, Zekire, tam ta vzadu je ta česta s jídlem, jo? Tam je vzadu až. Výborně, mám chestplate, hezky, já mám kompletní armor. Protože už mám poškozený. Jej, jsem nechtěl. Mám ještě dokoupíš tak jídlo, nebo... Dobrý, tam je ještě... Co? Já ty bronzy dám do toho, počkej, do čisty, ať mám nějakou zásobu taky. Já to nechám takhle já volně. Já mám půl staku bronzu. Jo. A jdu pro další, to oni si nějak nespawnou rychle. Hele, iron ještě. Bacha! Ty vole, pomoc, tady, u vchodu. Jo, už běžím. On po mě střílí, bacha, střílí, ty vole. Ah. Ty vole, ještě jsem sem šel, ty piko. Hajza, mizerný. Nesmí se dostat. Ty vole, tak jo prdele, mám dvě srdíčka, hej, to jsou nějaký 4 tady to. Tohle já, je dobrý, já je zkusím no, já jsem mrtvý. Já je zkusím schodit s rukou. Ne. Já jsem umřel, oni jsem musí mít ty luky. Aaaa. Ne, já jsem se nedostal, ty vole, ten pot je tam debilní. No ne asi. Jinak už by byl nekope. Dole, kdyby tam nebyl ten patek. Acha, další se sem kope. Zničo. Jo, schodil jsem jednoho. Dobře ty, hezky. A tady jeden se zastavil. Hele, Zekir taky teďka tady někoho zabil. O, tady ten střílí bacha. Goro. Já potřebuji krumpáč. A hodně nutně do prčic. Počkej, já teďka možná schodím, vydrž. Co? Ty vole, on je prostě nízko z bloky. What the fuck, to je hajzo. Kde? Počkej, já chci zaznamenat no, tyk na video. Zekir. Sice já jsem dole, ale... No ale aspoň si ho zabil. Ale já jsem přišel o věci. Já taky. Ty vole, já jsem stál prostě uprostřed, tak mě ty věci mohly spavnout, nikdo to nesebral, ne?
Ne, to je jedno, si klidně můžeš nechat. Já jdu pro ty bronzy, jsou tam 4 bronzy. Já s tím měsou agně servera spadněm. Hej, tak počkej, Goro, já si koupím krumpáč a zase to odkopu. Ne, neodkopávej, to právě je dobrý. Ale jakože k tý čest jenom na chvíli a... abych si vzal jídlo. A dobrý, už jsou v každém týmu jenom 3, takže je to dobrý, aspoň něco. Já z tý česty vemu všechno. Jaký, kam to dáš? Ty jo, bacha, střílí tam po tobě zprava. Hezky, Zekir. A pojď zpátky, pojď zpátky. Tyhle, Zekir, kam to lezeš? Chceš umřít zase? No. Já si koupím mečandos. Měl jsem nějaký hodil meč, počkej. Já mám Irony 3. Takže já zkusím si koupit nějaký vylepšený. Chce mi to jsi pomoct. Tak ty vole, já ti říkám, kam furt lezeš, pane bože. Ty furt no, tak... kam lezeš. Prostě já ti ty říkám... Ty si ještě, a potom mě hrál Bedwars. Já ti říkám, čekej, půjdem tam společně, kam lezeš? Ne, ty prostě musíš jít někam tam všude do prdele, vy? A Zekir nevnímá. No, to se bojí. Zekirku, neboj se. Je, dáme teďka dobře spadnu, já to mám natočený, kýš. Ale Zekir, kam to zase lezeš? Ty ty prostě musíš furt jít někam do prdele, viď? Ty prostě nemůžeš chvilku vydržet. To je taky poslouchat vás, Zoši. Tak on, tam, on ani nemá krumpáč, nemá brnění nic, ale se tam je... No, už je zase dole ten blbý, oni skáděl mají goldy. Já si něco zkusit. Do středu mě chodí a mají... bacha, zase z toho samého místa jako předtím. Au! Strany. Já můžu! Oh my god. Já mám úplně málo hápek. Dobře, jste... Cože, jak mě mohli zabít, to je hajzo. Taky nevím, ale jednou jsem zabil, dobrý, jednou jsem zabil. Jak a jak to, že už tam to... jsou zase dva? Můžete mi někdo říct, proč tam jsou zase dva? Oni mě střílejí přes bluk. A já mám 2,5 srdíčka. No. Tak jeden dole. No, to vidím jak. No, dobře ty. Aha, já nemám brnění, tak proto mi tolik ubíraj. No, dobře, tak ale... Já si musím taky koupit nějaký brnění, no, říkejte. On má prostě tráfiace z boky. No, přesně. To nechápu. To jsou prostě starý číteři. Ne, já jsem to udělal, blbě. Kdo chce ty? Chceš luk. Chceš meč? Chceš kalhoty. No, hodil by se. Já ti ho koupím, jo? Okej. Okay. Sice je to level 1, ale aspoň něco. Na, Goro, tady ho chceš máš. Chceš kalhoty, aspoň? Tyhle, ne. Počkej, čekej, já jsem tady teďka pod palbou. Na, Goro? Díky, já jdu na toho hajza tam. Čekej. Budeme tam společně, on tyhle. Kam on to vždy shazuje. No, a já jsem taky dole, ty vole, to je... Já vemu česty a ještě rychle opevním postel. Tak to mě ten meštá moc dlouho nevydržel. Aaaaaah. A dobře, tím se nedostal nikdo k posteli, takže je to v pohodě. Bacha, leze sem. Kam jsi ty hajza mizernej? Dolů. No, ty vole, spadnu taky. A dobrý, schodil jsem jedno, takže je to v pohodě. To je strašně lagy. Že jo, já taky teď. Takže mi to započítal, ne, kill? Ne, jak tě mohl zabít? Proč ty vole, on je a to bo... Bacha, už je na ostrově, on je tady ostrově. S ironovým mečem. Zkusím vás chodit dolej, no já pojď jsem aspoň tvý. To, pojď ho ruku, a mě aspoň... furt zabijí, mě no. Zabijí, on stojí na spawnu, on dává, spawn kill. To prostě... pak nejde, když dává spawn killy. Přesně. Počkej. Pojď. Čekej. Ty váho nedoženu. To je prdě. Já za ním. Já ho schodil. No, spadnu si za ním. No, a tak já neměl věci, takže to je jedno. Je nástroj. Já tež ne. Jak to, že mi to nepřipočítalo? Bacha, tak je tam žutej. Ale nemá u sebe nic, takže... Ne, ten server se prostě buguje. Kámo, pojď já se půjdem do pokoch. On má knockback tyčku. Můžem nasrať. Nemá knockback tyčku. Má, teďko mě schodil knockback tyčí. Já tam na něj jdu jednou s rukou. Já mám půlku HPček, já tyva tam nedoskočím, what the fuck. Zhodil jsem ho. Aha, to asi nemluvíme o těch samých lidech. Ale Irony. Pojďte dva Irony a to už by teoreticky na nějaký meč mohlo dát, ne? Já tam bacha, jdu jenom tam vzadu se staví most, tam se vzadu staví, já vidím jak přibývají bloky. Je? Jo. Někdo dostal ban? Počkej, jo. To skválně přečtu, dobře. Díky Zekire, že jsi mi pomohl. A že jsi spadl místo mě. on má luk, to se mi nelíbí. Tak to se mi nechce líbit. A tady, ne, já jsem já byl na jejich ostrově už. Škoda. Ty vole, tady jsou 300 kg bronzu. Dobře, koupíš mi krumpáč. Okej, okay, který chci, počkej.
Dřevěný Já stav. ho trafím, je to sérem, tu strašně radši teror hraje. No, já Já si prostě ukoupím trafím. brnko. Tak Děkuji. pozor. Já jdu Jdeš? na ně s krumpáčem, abych mohl ničit bloky, kdyby něco. Ano, já Je, prostě hele, spadnu. iron. To je Dobře, další normální. tři irony. Udělal by se mi čist plate ještě. Ano, to potřebuju 6, ne na prd. Proč nemůžu být jenom za 3? Já si koupím sekeru a krumpáč. To chci Já jsem ještě. plyník. Luk? Za kolik stojí luk? 10 Za ironů, čtyři... tak to je v prdeli. Jut, proč je tady to z bronzu rozházený? Já to nepochopím. Já mám sekeru a krumpáč. Ha? Já mám mečík. A jdu na ně zkusit jít. Iron. Já dík, Zekir. Pět On ještě musí jeden mít potřebuju. luk. Já nechám Je, další dostal skáže. ban. Force Ne, field. ne. No, to dostávají všichni, já jsem ti to říkal. Oh, tam je Iron, já si vezmu jeden meč. Já to sejdem. To mám furt luk. Máš Iron? Vždy ten jistý Potřebuju. luk. Meč, knockback tyč. Co jsem chtěl? Krumpáč. A ještě něco jsem chtěl. Brnění. Má tady někdo jeden iron? Nemám, nemám, já se to teď Je, dobrý, utratím. nemusíte, tamhle jeden leží zrovna. Do spawnu. Oh. Teď vám zastavím tady tu cestu jednu. Tu, jak se tady ten sandstone. Protože tam to je teďka takový nekrytý. Hajzl má luk. A... Pojďte. Já jsem tady postavil základničku. Já tady ještě tak čekám u toho rohu. Ne! Jak mě mohl schodit, když... to není normální. Je tam někdo? On tam fakt je, ty vole. Hej, on zase střílí, jak to, že mají luky, ty vole, tak rychle? To není prostě normální. No, bo... Pojde neumíraj vůbec. Přesně. Je, je, pomoc! Já jsem teďka docela v pasti lidi. Já ti pomoc. Se... Ty vole, mi prostřelí skrz blok, já vidím, jak se ten šíp zastaví na tom bloku a prostě mi to trefí. Veď. To je na hovno. Vlad, jak tě může trefovat? Nechápu. Jak tam oba dva stojíte? Bacha Zekire. Aha. To se nedá komentovat, co? Já prostě skočím a jenom střelí Bacha Zekire, ač... za tebou. Je tam, už mi běhl. Já se jdu kopit. Zkus toho někdo odstřelit pro boha, ty vole. Proč já jdu jenom po nás? Veď on má odhazuje úplně. Já to můžem kakat takých čiterů. Se nedá hrát. Nedá se to tak hrát prostě. Tak stojí, že nerobíš nic. Poleze sem, počkej, kouká i nám. O, teď jsem udělal si blbost, protože zase kouká sem. Oh fucking. Přizumuju a dostane ban, protože... Ty vole, co to bylo? Bacha, já nechci umřít. Je, někdo dostal kill aura. Jí, to jsou lidi. Jo, na nás jsou všichni, na nás jsou ještě ty. Šedí, no jasný. Já mám jedno srdíčko. Potřebuju pomoc. Já se se dohýluji. Nechci skočit pro jídlo? Jo, hned, jdu pro to. Že mě už ani nejde se dohýlovat. Ale jestli chcete za chvilku, bo mi zase 6 ironů, že někomu můžu koupit 6 plateů. Kup Zekirovi. Já nechcem. A, 6 ironů, nemůže teďka se brzo umřu. Tak mě hoď. Já si koupím 6 plateů ještě ráno. Jo. Já ti tady naházím jídlo. Má zabíjá prostě cez bloky. A? Tady máš ty no, irony. On má zabíjet se z bloky. Bacha. Au. Máš ho? Jo mám, tady máš jídlo. Díky. Ty vole, a tohle bylo jako co? Taky jsem koukal. Hej, já mám dvě srdíčka, do mě se někdo trefí, já umřu, já jsem mrtvej. Co si koupil za 7 iron? Já se zkusím dát čiv, tady bylo ještě nižší, ukáž? Hele, schoďte ho, teďka máte šanci, krásnou. Kaž Dobře, to zatočím. Dobře, Zekir, pěkně, ale bacha, střelej ze strany, jo, šedivý. Je. Ne! Bacha, na vás střílí. Já jsem neskočil na blok. Já jsem skočil vedle bloku, pane bože. Jsem takový trouba. Já jdu koupit blok, já to tam jdu obestavět, tak na mě furt nemůže střílet od tam tu. Kaš? A jo. Chci koupit meč a kašlu na to. Musíte mi to jít pomoct. Jestli chceš, můžu ti dát Golden Sword, level 2. Já už mám level 1. Mě to třeba pomoct. Tak máš level 2. Oni vždy mají věci, vždy mají goldy, vždy. Já koupím čestu, kde budem dávat věci. Hodilo by se to, protože já mám u sebe skoro 300 taky bronzu a to, za to se dá koupit už celkem slušný věci. Villagera. Třeba. Je, další. Je,
U villagera je to často Bacha, myslím. možná sem teďka brzo přiběhne někdo od těch šedivek, nebo jaký, že to jsou, asi šediví, prostě z toho prostředního. Tam už se teďka to nějak šikuje. Čtyři bronz. Já potřebuji ještě bloky. Tak, teďka jsem tam udělal tři vysokou zeď. Jestli teďka mě přesto někdo trefí, tak je jasný, že mají cheaty. To jo, no. Teďka schválně jsem to tady teďka postavil. Bacha, bacha, je tady. Jdu tam. Ty vole, on mě nějak, dává nějaký damage s tou tyčí blbou. Dobře. Pěkně, jsem na něj skočil ze zhora. Jo. To běží za mnou, to seš ty, Zakir. Mi to připadalo, jak si proběh, že máš modrý skin, totiž víš, jak jsem se lak. Ale pět? Jsem tam dal tu ohněvou bombu. O, pazar, pazar, pazar. No, co je tam to a jde do háje s tou jeho knockback tyčí, sakra. Co je tam teď za ty perčupajit? To je, to proti hráčům dává to oheň, jakože to zapálí. Aha. O, tam nejka někdo vystřelil šíp, co to bylo za šíp? Teďka ta nikoho nevidím a to mě znervozňuje, Zekir? Jak tě zabil? Či ty? Prej, jak tě zabil? Chceš vysvětlení? Kdo chce Iron Chest Plate koupit? Když tak já, nebo jestli chce Zekir, tak to kup Zekirovi. Jaký chceš? Tak kdo jí chce? Mami, kdo jí chce? Tak mi dej. Dej. Už máme tu truhu na ty věci. Bacha, bacha, teďka se sem prokopávaj. Jo, jdu tam. A já nemám meč, já nemám nic. No hej, jak tě můžu trefovat? Číteři prostě. What? Ty vám mě taky trefil. Já tu jsem do toto. Je, yeah, dobře ty, dobře ty. Jak... Ani teď mi meč. Bacha, on si to staví ze zhora, přijde ze zhora. Vidím, vidím. Tam bych nelezl, tam ti zabije. Já potřebuji meč. Bacha, je tam, prokopal se, prokopal. Já ho překvapil. Dobře, kašlu na něj, já na něj kašlu, on má iron meč. Smrtvý. Ty vole, střílí. Já jsem pro meč, čekejte. Mám nějaký bronzy, já jsem pro meč, já prostě tady na to nemám. Mám nějaký iron? Nemáme, ale já jsem uklidím ty bronzy. Pane bože. Kde jsou mečíky tady? Já potřebuji jeden iron. Nemáte někdo jeden iron? Máš. No. Je, díky Zekir. Nekoukejte se do česty. Ty vole, co tady teďka lítá za šípy? Bacha! Je tady jeden, ale hoří. Já nemůžu přes ten skurvený let. Dobře, Zekir. Pěkně. O, nekoukejte se do česty, prosím. What the fuck? Proč jsi koupil takových krumpáčů? Já jsem se překlik, já jsem to dělal to. Aha, ne, já jsem to udělal blbě, já jsem si koupil blbý meč do háje, já potřebuji ještě jeden iron, nemáte prosím vás někdo? Ne, já jdu teďko na střed. Je, díky. Já jsem to udělal blbě. Ne, já jsem si se spát. Pojďte, hop. Tak. Tohle se mi nechce líbit. Mám plný armor, mám golden match level 2. Děkujeme. Tady jsou další irony, výborně. Já si koupím tady na brnění. A to byl dobrý nápad, za který tam dá ten tu golden pressure plate. Veď. Hej, blok, nedáme do té díry jeden blok, ta díra mě tady celkem vadí, nemáte někdo jeden blok? Na. Tady. Zkusím jít na žlutý. No, oni na ně to, oni se teď soustředí na šedý. Aha, tak na. Jo, to se dala dobře lítá. Bacha, jde sem někdo? Jak jsi mohl schodit? Ale spadli jste oba dva, to je pozitivní. Au. On se prostě lagou a... Nože jo. O, jeden iron. Bacha, to... je tady ze zhora, jde jsem ze zhora, opatrně. Tady, jak jsme tadyka zastavili, tak jde ze zhora. Já jdu to, si koupím meč jenom. A jdu. Ještě brnění. Já tam jdu nahoru. Dejte meč, někdo. Tyba, to mě jak potrefuje, jak. Ty vole! Má jsem sletěl. Je mrtvý? No. Dobře. Já jdu zkusit na ty žlutý. Ale tam, bacha, tam se teďka něco probíhá. To se podívám. A už je mrtvý. Bacha, jíka půjdou sem, ty půjdou teďka sem. Není to naše, jo, to je žlutý. Na ty jsem chtěl teďko jít. A jsem na jejich ostrovu aspoň. Takže žlutý už to tá pro... Jo. Je? Někdo rozbil postavem předivým. Vidíte to? Šedivý a žlutý už nemají, takže potom to bude jenom mezi námi dvěma. Za chvilku ne, on má Iron Sword,
Ona je mrtvá. Ne. Jak? Umřel. Já ho zabil. Vidíš to v chatu? Vidím to. To no. Jste se zabili na nějak navzájem, ne? On se totiž zapálil. Yeah. A asi teď, jak jsem do něho to hitoval, tak se mi to připočetlo. Dobře, ty, pěkně. Takže mám dalších 6 ironů, takže jdu koupit další iron chest plate a dám ji do čisty, jo? Jo. Já ho teďko kežlutem. Tam by mohly být za tu chviličku nějaký věci. Máte ji v čistě. Počkej, já chci jídlo. Dejte mi půl staku bronzu, já chci jídlo. Bez jídla ani ráno. Tady někdo je. Jo, to jsi ty, Zekire. Co jsi tam dal ty? Ten pressure plate? Který pressure plate? To nejde zničit. To nejde. Kde jste? U žlutejch, na té cestě vedlejší. Tak mám vědět, který jsou žlutý. Ta vedlejší cesta, jak je u nás. Nevím, já když tak čekám tady na tom vašem ostrově. Jo. A brzy mě asi odejdou věci. Ty to jsou. Ej, tak pojď jakoby k Ironu, Goro. Já ti ukážu, kde je ta cesta, já totiž teďkom přiběhnu. Já jsem u Ironu, tak teďka sbírám, mám další 4. No tak se koukej, jakoby. Už běžím. Jo, tam je to. Aha, tam je ta cesta. To tady vždycky budu čekat, budu tady prostě brát ty věci a hlídat. To se ti povedlo jak? Já jsem skočil a odrazil jsem se od bloku. A co s ním od sebe? Vlastně celá jako meč a tady sekeru krumpe. Já tady to dám do háje a dám to takhle. Tak jo, další Iron Chest Plate, a kdybyste chtěli, tak bude v truhle. Já jsem zapomněl, že to natáčíš, Goro. Kolik mám vůbec natočí, no? 26 minut. Co tím jde? No. Když si vemeš... Pojď na střed. Na střed? Já mám 32 masa. Já nevím, tak. Jaký, jak se mám má dostat, protože tady to zase někdo dostaví. Jaký, pojď vrátit. Hele, počkejte. Vidíš hackera? Chceš ho, že to nahlásí helpru, napiš report. Jak to bylo? Nik hráče, důvod, oznámení, to se zakoukáš do videa. A když tak mu potom napsat. Teď jako s těmi hacky. Iron? Já tam to dá taky, mám další 2. Já potřebuju meč. Já mám goldy 3. By som bol rád, že prídete na stred. Já už jdu. Tak on mě však prosím někdo, páč a rozbí to. No, už jsem mrtvý. Ne, ne. Tak jir. Nevím, jsi mrtvý? Aha, už vím, proč se to tak říká. No, zastavte to. Jo, už jdu na to. Mám 6 goldů. Dobře. On má zase Iron Match? Nebo ona? Holka, co máš tam koukáš takhle? Mám ještě 3 goldy. Jo, já jdu zkusit ke žlutým. Počkej, tam tě odstřelí ze strany bacha. Proto běžím. Je tam... Ne, nemáte jistě. Jestli mě někdo dokáže se střelit při běhu a skákání, tak kde vidíš, tak to jsou cheaty prostě. No to je, mě jsou nějaké podary. Já tam jsou něco ničí uprostřed, tam jsou uprostřed něco ničí. Schodil tě. 10 ironů. Fakt? Tak pojď zpátky. Jo, jdu, já tady poberu všechny věci. Tady jsou další 3, takže počkej, to nějaký meč? Jo, to je vlastně tady nějaký meč. Už běžím. Jo, Iron meč. Taky jak to tam vypadá vzadu? Hej, Goro, říkej mi, kdyby... Dobré četu. Zaj srandu, ne? Purpu mají to... Dole. Prostě si, boho, já měl u sebe... Fojalový mají pryč postel. Já měl u sebe... To jsme, nejsme my. Já měl u sebe 10 ironů. Já mám při sebe. Já se taky zkusím možná koupit luk, ukáž? Za kolik stojí luk? Jo, za 4 goldy. Já si koupím meč level 3. Počkej, luk je vážně za goldy? Ne, za 10 ironů. Ale potom je za goldy za 4 z Infinity. Jasně. A za kolik jsou šípy? Za 10 bronzů. Taky nechceš nakoupit nějaký šípy? Ne, mám infinity. Proč jsem tohle koupil? Já jsem pes blblej. Hej, Grey a on je tam při Fialovi. Můžeme vyhrať. Já vezmu tady ty irony. Ty seš kde, Zekira? No já jsem na středě. Kedu ke žlutým, jestli tam nejsou další irony. Ne, počkejte, pojďte na to šedivýho, on už je sám a nemá postel, takže to máme šanci krásnou dát.
A můžeme to vyhrát. Pojď zpátky, kopřivo. Jo, já jenom poberu. Tak pojď ke žlutým, protože tam je lepší cesta do střed. OK, jdu za tebou. Řekni, ty jsi kde? A mám 9 ironů rovnou. Mám 11 goldů. Řekni, kde jsi? Na středě. Tak chceš něco, něco koupit, Goro? Já mám plný armor a match level 2, takže já asi nepotřebuju. Je, co mají v čítce? Už nic. Potřebuji jeden iron. Tady jsou, ale bacha, na tom prešupej. Já vím, já vím. Nejde to rozbít. Ty máš ty irony? Jo, mám dva. Tak dík. A já si koupím luk a šípy. Kde je ten šedivý? Počkej. Aha, už ho vidím toho šedivýho. Taky jdu ti pomoct. Jdi kryt záda. O, jenom 12 šípů, to není moc dobré. Počkej, já se dojím. Bacha, on to možná přeběhne, on běží nahoru, běží bychem. Já běžím k nám. Ne, pomoc, kopřivo, pojď sem rychle, prosím, pojď doprostřed. Jo, běžím doprostřed, běžím. Taky jde, já ho hituju. A on mě nemohl trefit nějakou chvíli. Proč jste mi neřekl? Jo, já jsem... Vyhráli. My jsme hráli, jsme to. Já jsem devátý. Já jsem kolikátý? A já jsem zrovna umřel. Jedenáctý. Já jsem o 15 goldů při sebe, jej. A já jsem umřel lukem, jej. Hej, mě teď to. Zahráli bychom, jo počkej, ty vlastně ještě natáčíš, viď? No. Tak pojďte lobby 1, tam se, já jsem lobby 1, aha. Co se stalo? Nevím. Nevím. Shit on. Hej, ty můžeš ničit tu trávu a kytičky. Ne. What? Já to můžu ničím. Já to nevidím, aby si to ničil. Pojď zkusit lobby 2. Lobby 2, jsem lobby 2. Počkej mi, já si Goro píšem. Aha.